Budeme pokračovat. Následuje blok, který by se měl věnovat problematice církví. Původně se uvažovalo o tom, že by měly zaznít čtyři referáty k tomu tématu, protože politika státu vůči církvím se na začátku 60. let proměnila, nebyla tak urputná jako v letech 50. nebo na přelomu 40. a 50. let. Nicméně dva kolegové se nemohli zúčastnit z nejrůznějších důvodů. A tak z toho původního zamýšleného bloku zůstaly v tuto chvíli dva referáty a k ním byl přiřazen třetí, který se nezabývá politikou státu vůči církvím, ale který v podstatě by spadal do záležitostí, které se spíše dají označit jako bezpečnostní složky. Takže zkusíme to zkombinovat tak, jak v tuto chvíli máme dispozice. Já jako prvního poprosím pana kolegu Ivana Petranského z Filozofické fakulty Univerzity svatého Cyrila a Metoda v Trnavě, aby byl tak laskav a ujal se slova, s tím, že budeme opět počítat svou dotací 20 minut na příspěvek. Děkuji. Děkuji pekne, vážené dámy, vážení páni. Už pan moderátor povedal, naozaj v těch 60. rokoch sa církevná politika štátu výrazně uvolnila a to sa týká aj jeho svedkov, ktorí sú témou môjho príspevku. Vlastne po tej ostrej represívnej politike štátnej moci proti Jehovovým svedkom v prvej polovici 50. rokov sa v nasledujúcom období metódy, ako paralyzovať ich činnosť, zmenili. Hoci teda naďalej pri nich zohrávala kľúčovú úlohu štátna bezpečnosť, keďže išlo o v podstate nepovolenú náboženskú spoločnosť označovanú dobovým jazykom ako nepovolenú sektu. V 60. rokoch už teda tieto postupy štátnej moci neboli založené na plošných represáliách, ale teda prevažovali profilaktické opatrenia, preciznejšie budovaná agentúrna sieť s dôrazom na vlastne prenikanie do riadiacich štruktúr Jehovových svedkov. Vo vytipovaných prípadoch ale naďalej prichádzalo aj k zatýkaniu a súdnym procesom. Kontrola štátu a jeho bezpečnostných zložiek nad aktivitami Jehovových svedkov sa čoraz viac posilňovala vlastne vyvolaním zásadného rozkolu v ich rádoch. Čiže vlastne ešte v tej druhej polovici 50. rokov sa Jehovoví svedkovia v Československu v podstate aj pod vplyvom pôsobenia štátnej bezpečnosti rozdelili na také dve skupiny, na takú radikálnu skupinu, ktorá odmietala akékoľvek ústupky štátnej moci. Tu viedol Vladimír Matejka a na také umiernené krídlo, ktoré bolo náchylné k pragmatickej spolupráci so štátom a na čelo vlastne tejto skupiny stal dlhoročný predstaviteľ Jehovových svedkov Bohumil Miller. V 60. rokoch toto rozdelenie vo vnútri teda tejto organizácie naďalej pretrvávalo a ukázalo sa v podstate ako dlhodobé a existovalo v podstate v tejto podobe s určitými zmenami spôsobené ďalším vývojom vlastne až do pádu komunistického režimu. Miller ako teda predstaviteľ tej oficiálnej línie bol po dlhoročnom väznení prepustený ešte v roku 1960 z väzenia, pričom bol získaný pre spoluprácu so štátnou bezpečnosťou. Naopak Vladimír Matejka, predstaviteľ tej radikálnej nekompromisnej línie, bol uväznený v roku 1958, bol odsúdený na 8-ročné väzenie a vlastne teda v tomto období bol vo väzení. Do karát štátnej bezpečnosti vlastne pre vývoj 60. rokov do istej miery hral zásadný teda dokument hovoriaci o poslušnosti a podriadenosti, ktorý vlastne vydalo ústredie Jehovových svedkov v roku 1962, čo je to ústredie, ktoré sídlilo v New Yorkskom Brooklyne. Tento dokument uvádzal, že Jehovoví svedkovia sú povinní podriadiť sa akejkoľvek vláde, rešpektovať vládu, jej orgány a zákony a nevystupovať proti nej, a to ani v prípade, ak
jej činnosť, teda činnosť vlády, je v nesúlade s Božím zákonom. Jehovovi svedkovia v Československu boli s týmto dokumentom oboznámení v roku 1963. V máji 1963 štátna bezpečnosť odhadovala, že na základe neho dostane činnosť väčšiny Jehovových svedkov úplne vlastne iný charakter, nebudú vystupovať proti zriadeniu a budú si plniť teda svoje občianske povinnosti v tom duchu, ako teda boli vyžadované. Ani štátna bezpečnosť ale nepredpokladala, že sa zabrzdí náboženská aktivita Jehovových svedkov v Československu. O pretrvávajúcich tzv. Negatívnych javoch napriek dosiahnutým výsledkom hovorila správa, tretie správy ministerstva vnútra z júna 1963. Medzi tie negatívne javy počítala zvýšenú náboženskú činnosť, upevňovanie, rozširovanie a stmelovanie členskej základne, pričom sa Jehovovi svedkovia zameriavali do značnej miery na mládež. Hlavne v roku 1963 začala štátna bezpečnosť hľadať intenzívnejšie možnosti eliminovať tento stav, s ktorým sa dlhodobo nevedela poradiť. V tom istom čase, čiže v roku 1963, sa objavili udalosti, ktoré teda nenechávali ľahostajnými štátnu bezpečnosť, pretože poukazovali na stúpajúce sebavedomie Jehovových svedkov a snahu prejavovať sa v tom miernejšom ovzduší čoraz viac verejne. Napríklad dvaja Jehovovi svedkovia sa odhodlali priamo v parku Juliusa Fučíka v Prahe diskutovať s okoloidúcimi a našli si pre vlastne toto svoje posolstvo okolo 60 poslucháčov. Čiže to bola situácia, ktorá bola ešte pred pár rokmi úplne nemysliteľná. Ďalej v lete toho istého roku uskutočnila skupina mladých Jehovových svedkov, ktorí sa stretli v stanovom tábore, cestu do Písku a v skupinách tam verejne vlastne vydávali svoje svedectvo. Sama štátna bezpečnosť tejto súvislosti hodnotila svoje vtedajšie pôsobenie proti Jehovovým svedkom ako nedostatočné. Nové zameranie na profilaktické opatrenia, ktoré tam vychádzalo ešte z konca 50. rokov, nepovažovala za plne zvládnuté na všetkých krajských správach ministerstva vnútra, a to jednak kvôli nedostatočnej pozornosti zo strany pracovníkov ministerstva vnútra a jednak kvôli zastaranosti formy týchto opatrení. Ukazovalo sa, že tie tradičné pohovory príslušníkov štátnej bezpečnosti málo vplývali na činnosť Jehovových svedkov. Zapojenie ďalších zložiek verejného života sa hodnotilo ako nedostatočné. Nasledujúce mesiace sa skutočne niesli v znamení zvýšenej aktivity v problematike Jehovových svedkov. Štátna bezpečnosť sa rozhodla uskutočniť sériu profilaktických opatrení v Prahe, Českých Budejoviciach, Hradci Králové, Ústí nad Labem a v Košiciach. Súčasťou postupu bezpečnostných orgánov však boli aj v tomto čase, ako som už spomenul, aj vypočúvania, domové prehliadky a aj súdne perzekúcie. Takým hlavným vyústením práve týchto súdnych perzekúcií bol v Prahe súdny proces v auguste 1964 proti Jaroslavovi Hálovi Vlačiemu a ďalším Jehovovým svedkom, v ktorom za trestný čin marenia dozoru nad cirkvami a náboženskými spoločnosťami padli v auguste 1964 aj nepodmienečné tresty, pričom teda najdlhší bol na 15 mesiacov. Ale je charakteristické už to, že v podstate Jehovovi svedkovia boli súdení za trestný čin marenia dozoru nad cirkvami a už sa teda nepristupovalo k súdeniu za velezradu, čo bolo teda veľmi časté obvinenie ešte v 50. rokoch, hlavne teda v prvej polovici 50. rokov. Opatreniami, ktoré prebiehali v rokoch 1963 až 1964, štátna bezpečnosť dosiahla, že vedenie Jehovových svedkov, to oficiálne štátom kontrolované vedenie, vydalo zásadné pokyny pre svojich členov. Pod názvom Chodte ako múdri boli publikované v marci 1964 v časopise Služba kráľovstva, teda časopis Jehovových svedkov. Zdôrazňovalo sa v nich, že posledné roky boli pre Jehovových svedkov v Československu obdobím, kedy mohli pokojne vykonávať svoje bohoslúžby. A citujem, zdá sa, že pomerný pokoj, ktorému sa tešíme, vedie niektorých zvestovateľov k pocitu úplnej
istoty a k myšlienke, že sa nemôže stať nič, čo by náš stav zhoršilo. Nežiješ aj ty v takejto bezstarostnej domnienke? Nepočínaš si príliš voľne bez toho, že by si uvažoval o tom, či svojim konaním za určitých okolností nespôsobíš ťažkosti? Tým sa nemyslia len ťažkosti, ktoré by si mohol privodiť svojej vlastnej osobe, ale aj určité vážne komplikácie, do ktorých by následkom tvojho neuváženého počínania mohla byť privedená celá organizácia. A to si iste nepraješ, koniec citátu. Tieto pokyny smerovali proti organizovanej kazateľskej práci v verejných objektoch, či na ulici, v parkoch, v nemocniciach alebo v radoch pred obchodmi, kde teda jeho svedkovia veľmi často pôsobili na verejnosť. Jeho svedkovia sa mali riadiť podľa tohto usmernenia základnými pravidlami, jednak teda obmedziť počet ľudí, ktorí sa zúčastňovali na spoločných zhromaždeniach na 6 až 8 osôb a zároveň používať vlastne pre štúdium so záujemcami iba tie najnovšie publikácie, čo v praxi znamenalo publikácie, ktoré už boli prekontrolované štátnou bezpečnosťou. EŠTB teda predpokladala, že oficiálne vedenie Jehovových svedkov napriek svojej snahe nebude schopné garantovať plný rozsah dodržiavania týchto svojich smerníc medzi svojimi členmi a u jednotlivých zvestovateľov bude dochádzať aj k ich porušovaniu. Podľa pokynov druhej správy ministerstva vnútra krajským správam z apríla 1964 sa mala práca zamerať na získanie dokonalého prehľadu o činnosti Jehovových svedkov, a to ako tej oficiálnej Millerovej línie, tak aj opozície. Po dôkladnej hĺbkovej analýze mali nasledovať opatrenia, pričom sa v maximálnej miere mali využívať rozkladné a profilaktické práce. Tá trestná činnosť, za ktorú sa považovalo pobúrovanie alebo teda činnosť iného charakteru, sa malo pristúpiť aj k represívnym opatreniam. Pri tých profilaktických opatreniach mali svoju činnosť hrať štátne a stranické orgány, ľudospráva, odbory, spoločenské organizácie, Československý zväz mládeže a takisto rodičovské združenia, teda v prípade tých mladých ľudí. Vnútorný rozkol medzi Jehovovými svedkami, o ktorom som teda hovoril a ktorý teda vznikol pôsobením štátnej bezpečnosti v druhej polovici 50. rokov, sa preniesol aj do rokov 60. a ukazoval sa ako dlhodobý a hlboký konflikt vo vnútri organizácie. Hlavným predstaviteľom tej opozičnej línie bol počas väznenia Matejku Jan Drahoš a tento smer mal dlhodobo stúpencov hlavne v západoslovenskom, stredoslovenskom a severomoravskom kraji. Prívrženci opozície tvorili však jednoznačne menšinu medzi Jehovovými svedkami a podľa odhadu štátnej bezpečnosti z novembra 1964 sa k Millerovej oficiálnej línii hlásilo okolo 9000 osôb a k opozícii asi 1200 osôb, čo teda celkovo bolo okolo 10 000 osôb, čo hovorí aj o tom, že ten početný stav sa v zásade napriek všetkým opatreniam štátnej moci nejak výrazne nemenil, on v podstate výrazne neklesal, ale ani výrazne teda nestúpal. Predstavitelia opozície sa pokúšali nadviazať kontakt aj s brooklynským vedením Jehovových svedkov a zasiali tam informácie o situácii v Československu. Podporu z Brooklynu ale nezískali a aj prezident teda spoločnosti Strážna väža Nathan Homer Knorr stál jednoznačne na strane oficiálneho Millerovho vedenia. Zároveň sa postupne začali ukazovať rozpory aj vo vnútri tej samotnej opozície a v dôsledku týchto rozporov a pôsobenia toho oficiálneho vedenia na členov opozície sa postupne vo vnútri opozície vytvorila aj skupina osôb, ktoré začínali prejavovať ochotu uvažovať o návrate do oficiálnej organizácie. V radoch Jehovových svedkov sa objavovali v tomto období aj snahy preklenúť tie existujúce rozpory, alebo teda zjednotiť organizáciu, ale táto možnosť úplného zjednotenia, túto možnosť nevnímala štátna bezpečnosť ako svoj záujem. Lebo práve rozpory vo vnútri tejto komunity využívala pri svojich rozkladných aktivitách a po ich prípadnom odstránení by hrozilo, že
zmierenie medzi Jehovovými svedkami a stabilizácia ich organizácie by viedla aj k ich zvýšenej aktivite. Cieľom štátnej moci preto v tomto období stále bolo síce odstrániť extrémy, úvodzovka extrémy a protištátne tendencie v činnosti opozície, zároveň však naďalej udržať rozdelenie Jehovových svedkov na dva smery a takto prehlbovať rozpory medzi nimi. Krajská správa ministerstva vnútra v Bratislave sa v roku 1965 v snahe obmedziť aktivity opozičnej skupiny zaoberala aj možnosťou realizovať jej kľúčového predstaviteľa, teda Jána Drahoša, pre trestný čin podvracania republiky a marenia dozoru nad cirkvami a náboženskými spoločnosťami. O týchto úvah sa ale napokon ustúpilo a štátna bezpečnosť zostala len pri tých rozkladných opatreniach, ktoré sa osvedčili a ich dôsledkom bolo brzdenie činnosti a zväčšovanie rozporov nielen medzi oficiálnym vedením a opozíciou, ale aj vo vnútri samotnej opozície. Prejavovali sa vzájomnou nedôverou, rôznymi spormi, upodozrievaním z kontaktov so štátnou bezpečnosťou, ktoré teda boli skutočne realitou a z udávačstva jedného teda voči druhým. Očakávanou udalosťou roka 1966 bol návrat Vladimíra Matejku z väzenia po odpíkaní trestu. On si teda odpíkal ten svoj trest v plnom rozsahu a Jehovoví svedkovia ani štátna bezpečnosť nevedela odhadnúť, ako sa Matejka po 8 rokoch strávených za mrežami po svojom prepustení zachová. Potom, ako sa v apríli 1966 dostal na slobodu, usadil sa v Bratislave a postupne teda tak získaval orientáciu v situácii, ktorá sa počas predchádzajúcich rokov, keď bol po výkone trestu, vytvorila medzi Jehovovými svedkami. On našiel teda opozíciu vo veľmi zlom stave, roztrieštenú na viaceré nespolupracujúce a často antagonistické smery. Spočiatku nezaujímal nejaké jednoznačné stanoviská, ale očakávalo sa, že sa bude snažiť spojiť pod svojim vedením tú nejednotnú opozíciu a možno aj získať vlastne celkovú kontrolu nad oficiálnym vedením Jehovových svedkov. Tieto úvahy boli avšak nereálne a vedenie Jehovových svedkov proti ich prípadnej realizácii si pripravilo opatrenia. Zásadnú akciu proti opozícii oficiálne vedenie uskutočnilo na prelome rokov 1966-1967, kedy vytvorili zoznamy členov opozičnej skupiny a s každým z nich sa mal uskutočniť pohovor, ktorý teda mal viesť oficiálne vedenie. Podľa jeho rozhodnutia mala byť vlastne táto akcia už poslednou v tomto smere a tí členovia opozície, ktorí sa nepridajú, majú byť teda oficiálne vylúčení a dostať o tom teda písomné upovedomenie. V rámci teda týchto previerok, pohovorov sa v decembri 1966 uskutočnil aj pohovor s Vladimírom Matejkom a bol teda vylúčený spomedzi Jehovových svedkov. Táto celoštátna akcia sa ale celkovo neskončila očakávaným úspechom. Oficiálnemu vedeniu sa síce podarilo získať na svoju stranu časť opozície, k úplnému zjednoteniu však zďaleka neprišlo a v mnohých prípadoch sa rozpory ešte vystupňovali. Ešte by som chcel spomenúť, že v roku 1967 rezonovala vo vzťahoch štátnej moci a Jehovových svedkov otázka rezolúcie, ktorú v júni 1967 nepodpísaní, čiže anonymní Jehovoví svedkovia rozposlali na viac ako 40 adries, to predovšetkým na Slovensku. Medzi adresátov patrili okresné, mestské, miestne, národné výbory, súdy, stranické orgány, to vrátanie ústredného výboru komunistickej strany Slovenska. Tento text mal názov rezolúcie Jehovových svedkov a teda okrem biblických citátov obsahoval bod kritizujúci postup štátnej moci proti Jehovovým svedkom, ako trestné stíhanie, väznenie, násilie pri vyšetrovaní, hanobenie v tlači, rozhlase a televízii. Túto rezolúciu vytvorili prívrženci opozičného smeru medzi Jehovovými svedkami a oficiálne vedenie sa od nej jednoznačne dištancovalo a odmietlo. Tieto čistky
v radoch opozície, ktoré som spomínal, mali aj jednu z motivácií vlastne v tom, aby sa vytvorila určitá lepšia pozícia toho oficiálneho vedenia pre rokovanie so štátnymi orgánmi o možnom povolení činnosti, čiže o možnom štátnom uznaní pre Jehovových svedkov, ktoré by ich zaradilo medzi teda štátom uznané náboženské spoločnosti. Toto bola dlhodobá snaha, ktorá prakticky sa viac alebo menej objavovala periodicky počas celého toho komunistického obdobia, čiže legalizovať tú činnosť, ale v tomto čase, v roku 1966, sa touto otázkou zaoberali nielen Jehovoví svedkovia, ale zaoberali sa ňou aj štátne orgány a analyzovala túto možnosť aj štátna bezpečnosť. Čiže zaoberala sa ňou ako perspektívnou možnosťou bez toho, aby sa teda prijal nejaký konkrétny zámer, skúmali sa teda skôr, aké by to malo prednosti, aké by to malo rizika, keďže v podstate štátna bezpečnosť si uvedomovala, že ten zákaz činnosti je viac menej len formálny, tá činnosť prebiehala, v zásade sa proti nej nezasahovalo, ak teda sa niesla v tej umiernenej rovine, čiže pripadala do úvahy aj tá možnosť oficiálne povoliť činnosť Jehovových svedkov. No a teda v tejto situácii zastihol vzťahy Jehovových svedkov a štátnej moci rok 1968, ktorý už teda priniesol úplne inú situáciu a vniesol teda do týchto vzťahov úplne nový rozmer. Vám ďakujem za pozornosť. Děkuji za úplně vzorové dodržení časového limitu a řečnickému pultu pozvu pana profesora Martina Weisse z Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích, který v podstatě naváže na pana kolegu Petranského s tím, že se bude zabývat událostmi v Českobudějovické diecézi právě v období 60. let. Prosím. Takže, přátelé, jsem velice rád, že mohu mezi vámi vystoupit. Původně jsem zamýšlel, že bych to osobně bylo delší od soudruzy a soudružky až po bratři a sestry, ale beru takové neutrální přátelé, domnívám se, že všichni tvoříme jedno společenství, nějaké přátel historie a minulosti. Připravil jsem si příspěvek, který by mohl zaznít jak v tomto panelu, tak naproti, protože se váže regionálním dějinám. Mapuje osudy katolické církve na jihu Čech, byť s určitým přesahem, protože Českobudějovická diecéze v té době zasahovala také do přibližně třetiny dnešního plzeňského kraje. Ty osudy mapuje v letech 63 až 67 ve světle archivních dokumentů a to archivních dokumentů zase místní provenience. Totiž archivních dokumentů uložených ve státním oblastním archivu v Třeboni. Zde se jedná o fond Krajského národního výboru, materiál pro zjednodušeně řečeno tzv. Krajských církevních tajemníků. A pak je to druhý fond, je to fond Krajského výboru komunistické strany Československa, který je v Třeboni též deponován a zde jsem vycházel převážně z zpráv krajských konferencí, kde zaznívaly příspěvky i na téma církevního života. Také jsem doplnil poznatky získané v těchto zdrojích z příslušných okresních archivů a zde zase se jednalo jak o státní aparát té okresní úrovně, okresní národní výbory, čili zase okresní církevní tajemníky plus příslušné, kde se dochovaly materiály, alespoň trošku výživné, z okresních výborů komunistické strany Československa. Též doplněno, alespoň v některých případech, vzpomínkami žijících pamětníků.
Českobudějovická diecéze, tedy je to organizace římskokatolické církve. Jak Českobudějovická diecéze vypadala? Začněme od hlavy. Diecézní biskup již dlouhou dobu nebyl v diecézi přítomen. Byl odstraněn už v 50. letech, byl internován, změnil několik míst pobytu, ale zajímavé, že právě v těch našich letech, 63-68, de facto internace končí, ta přísná internace, ale je mu dáno místo pobytu, přikázáno místo pobytu, je mu vyměřen starobní důchod v roce 1963, mimochodem zastihlo ho to zrovna na léčení ve Františkových lázních, když byl, a pokud si dobře vzpomínám, byl mu vyměřen starobní důchod 1100 korun československých. A přikázáno místo pobytu, on si představoval, že to bude místo, které už zažil v období internace Šebetov, kde byl u tamních řeholních sester velice spokojen. Pak, když přišel do Paběnic, tak to byl taky tvrdý zlom, ale byl mu vykázáno nebo přikázáno místo pobytu charitní domov, který byl vytvořen z opuštěného redemptoristického kláštera v Koclířově. Čili alespoň se dostává zase blíž ke svému rodišti. Jak ta internace vypadala? Samozřejmě již tam nebyla ta přísná kontrola příslušníky státní bezpečnosti. Mohl to místo internace opustit výjimečně. Jedna ze sestřiček mu dělala řidiče, vozila ho autem, ale je doloženo, že byl v kině, v divadle, na kulturních akcích, k lékaři do Brna jezdil a podobně. Neměl ovšem státní souhlas k výkonu duchovenské služby. Byl penzionován, takže mohl sloužit, tak říkajíc, beztrestně bohoslužby pouze v koslířovském kostele pro komunitu sester řeholní, které se o něj starali. Dokonce ani pohřeb příbuzného, na kterému bylo dovoleno, aby přišel, tak musel absolvovat v civilu. Nemohl prostě vykonat duchovenskou službu svému příbuznému. Ale máš možnost přijímat korespondenci relativně volně, literaturu, a tak ten čas tráví především sepisováním knihy Minutěnka, která je velice známá a která převážně z velké části vznikla v těchto letech pod Slířově a která po jeho návratu do diecéze byla vydána tiskem. Mohu říct, já jsem v Kostýřově několikrát přednášel panu biskupovi, tak jako takovou poctu jsem měl možnost přespat v té místnosti, kde on působil. Takže vím, že to byla taková komůrka, asi tak o polovině této místnosti, rozdělená ještě přepážkou na dvě místnosti, kde vlastně trávil veškerý čas četbou, posloucháním gramofonových desek, vážné hudby a podobně. Mohl také a přijímal i návštěvy třeba kněží z diecéze a podobně. Takže nebyl už úplně odříznut od té diecéze, ale de facto v Koclířově jej až, a to už zazní pak podrobněji, doufám, že příští rok, dáli pánbu v roce 1900, když se budeme zabývat rokem 1968, v Koclířově jej zastihne dopis zdejšího českobudějovického krajského církevního tajemníka Leo Drostka, ve kterém se píše: pane biskupe, měli jste se vrátit do diecéze, vaše přítomnost v diecézi je nesmírně žádoucí. No, velice pokrytecké tedy od tohoto pána, ale bude řečeno, tomu se budeme věnovat snad tedy příští rok. Kdo tedy diecézi vede? Je to kapitulní vikář Antonín Titma. Je ve vedení diecéze už od roku 1953. Nahradil tehdy státem dosazeného generálního kuchtu, který se s manipulovanou volbou stal pak kapitulním vikářem, poté co biskup šel do internace, tak v tom roce 1953, kdy potom Josef Buchta se státu znelíbil a skončil vězení, samozřejmě oficiálně to bylo kvůli hospodářským deliktům, neoficiálně to bylo pro jeho pokus opustit na ráj socialismu a komunismu do západních proveniencí. Tento pán proslul
spíše, zase ale už to bylo více v těch 50. letech, ten Antonín Tittmann proslul jako agitátor vstupu do zemědělských družstev, takže taky agitátor jednotných zemědělských družstev prvého a druhého typu. Čili tam mohl opravdu velice dobře v této roli působit. Mnoho duchovního z něj jaksi nevyšlo. Jeho pastýřské listy byly opravdu proslulé. Říci, že loajálním vztahem ke státnímu režimu je slabé slovo. Ale byl ješitný, když někdo to nečetl. Čili v kněžské matrice, ale zase to zápis už k roku 55, se objevuje zápis u jednoho duchovního o suspenzi bez palec. Páter Veselec byl suspendován proto, že nečetl pastýřský list svého ordináře k 10. výročí osvobození Československa sovětskou armádou. Pak v roce 68 tam bylo připsáno k tomu neplatně. Ale v té době, o které už mluvíme, můžeme říci, že jeho horlivost v této oblasti, tak od agitátora družstev už opravdu nemohl v té době dělat, to už by bylo pase. Takže jeho činnost spočívala v účastích na konferencích mírového hnutí katolického duchovenstva, v občasné liturgické reprezentaci. A můžeme říci, že prakticky žil jakoby sice na vrcholu, ale jakoby trochu v ústraní. Už ty jeho aktivity už nebyly takové jako v těch 50. letech. Právě už tehdy se začíná objevovat teorie, a to i mezi, nejenom mezi duchovními, ale i podporovaná ze strany státu projevy občasnými na těch mírových hnutích, na setkáních mírových vikariátních konferencích duchovenstva o tom, že by bylo vhodné obsadit opuštěný biskupský stolec. Uvažuje se už o tom přibližně, nebo aspoň tyto zprávy o tom jednání se objevují přibližně od roku 1966. Navazuje to, tady měl zaznít příspěvek kolegy Šmída o jednání se státem, tak navazuje to vlastně de facto na Casaroliho misi v Československu. No, tady k tomu jsem si připravil citát právě z jedné konference, je to už z 24. srpna 1967, je to situační zpráva zaslaná okresním církevním tajemníkem v Táboře, soudem se Zimou, krajskému církevnímu tajemníkovi v Budějovicích. Co se týče obsazení biskupských míst, duchovní by nebyli proti tomu, aby i v Budějovicích byl biskup. Ovšem poznamenává k tomu, někteří si ale uvědomují, že jakmile by nastoupil biskup, měli by po pohodlném životě a že by si velmi těžko na kázeň zvykali. Nebudeme tady rozebírat, kdo je vlastně té kázni odnaučil a vlastně plnit si i duchovenské povinnosti, protože ještě i v té době už byly také ty mírné tabulky hodnocení duchovních, ale stále v platnosti, byť samozřejmě už se vyplňovaly šablonovitě, chyběly tam takové ty otázky, samozřejmě podepsal zdravici generálisimovi Stalinovi a podobně, to už ne, ale o tom, jestli je horlivý v službě duchovenské, jestli je ho takzvaný agent Vatikánu, anebo práci duchovního koná ledabile, tak to se tam stále objevovalo. Samozřejmě, že nejlépe byl hodnocen ten, kdo místo duchovenské činnosti se věnoval včelaření nebo pěstování stromů na své farní zahradě a mezi lidi ani pokud možno nechodil. Velice kladně, když v tom hodnocení, v těch kategoriích do té skupiny A, byly také hodnocení duchovní, kteří tak říkajíc měli nějaké máslo na hlavě. Čili pokud měli hospodyni, o které se ještě v posudku píše, že je velice náročná, nevím jestli finančně nebo nějak jinak, tak samozřejmě tento duchovní také byl kladně hodnocen. Čili ani se nedivíme, že tito duchovní z návratu biskupa do diecéze, ať už přímo biskupa Hloucha nebo nějakého jiného, který by přišel, tak rozhodně nadšeně nebyli. Tady můžeme říci, že ta situační zpráva má alespoň tedy částečně pravdu. Dojdeme k organizaci, kolem které se to sdružovalo. Mírové hnutí katolického duchovenstva.
Nazval jsem to, tuto podkapitolku nebo tento sledí jako krize uvnitř mírového hnutí. Funkcionáři tohoto hnutí i na té krajské úrovni, i tady diecézní v Českých Budějovicích, byli dosazeni do vedoucích míst. Byl to kapitulní vikář, kanovníci, ale prakticky od toho roku 56 už nevykonávali téměř žádnou činnost, krom občasných politických prohlášení a podobně. Dokumentuje nám to, a tady zase, já jsem si teda nepřipravil nic o druhém vatikánském koncilu, neboť zase podle programu jsem předpokládal, že druhý vatikánský koncil tady zazní, ale v referátu jiném, ale připomínám, že samozřejmě ta druhá fáze druhého vatikánského koncilu, poté, co zemřel Jan 23. a nastoupil Pavel VI., tak byla velmi reflektována právě i na těch takzvaných mírových schůzích. A zde je zase citátek o tom, jak, k jaké kritice to bylo podrobováno. Kanovník Trdla, taky zase velice známý, státu loajální duchovní, v rámci té diskuze, které se zachoval zápis samozřejmě, tak píše, je stav vyjednávání, žádná strana nesmí střílet, musí aspoň zachovat neutralitu, tu porušili emigranti, kardinál Beran, jsme už dobili, kardinál Beran se dostal do Říma. My ovšem můžeme dýchat před Hnilicou i po něm. Hnilica byl biskup, jsem tak jako Rusňák, který je tam zmíněn. Byli vysvěceni v Římě, utekli kolem roku 55. Za na 23. se nemohli dostat ke slovu, až za Pavla 6. se změnila linie. Teprve předloni dostali biskupský mandát a tím začali vystupovat na koncilu. Hnilica mluvil jménem uvězněných biskupů, na to neměl právo. Samozřejmě zazní ještě velká řada dalších loajálních příspěvků a nakonec to shrnuje všechno krajský církevní tajemník, který píše vlastně, že podle jednání s Vatikánem mohli být připuštěni na koncil i páni mimo biskupské stolce. Přitom realita je úplně jiná. Sice je pravda, všem biskupům došla oficiální pozvánka na jednání koncilu, ale když se v internaci ráčeli zeptat, týká se to nás, můžeme jet, tak jim řekli, opravdu ne, ani náhodou. Ale můžete poslat takzvaně svého prokurátora. Čili to podle církevního práva bylo možné, že biskup, pokud třeba ze zdravotních nebo politických jiných vážných důvodů, nemůže jít na ekumenický koncil, může poslat svého duchovního jako zástupce, prokurátora, který má možnost ne tedy hlasovat, ale přijít ke všem dokumentům, vyjadřovat se k ním, spolupodílet se na jejich formulaci a podobně. A samozřejmě, že snahou státu bylo do té funkce, do té role těch prokurátorů dostat ty takzvané loajální duchovní. Čili se zde objevuje opravdu ta licoměrnost a faleš, že co vlastně bránilo našim pánům biskupům složit slib republice a podobně. Zase útočí se tam, poukazuje se na Berana. Beran řekl, že to bylo v rozporu s jeho svědomím. Vláda se pak vyjádřila negativně, aby se biskupové vrátili do svých sídel. Nemá námitek, aby kapitulní vikáři byli jmenováni biskupy. Čili tady se vracíme zase k tomu, o čem jsme mluvili. Obsazení diecezí ano, ale ne biskupy, kteří byli internováni, pak internace sice byla zrušena, ale už byli vlastně de facto penzionováni a byli na různých přikázaných místech pobytu, většinou v charitních domovech, tady na jihu Čech byl charitní domov takzvaný, nejdřív to byl Pětův dům v Táboře a pak Radvanov u Mladé Božice, kde i už jmenovaný kardinál Beran, tehdy pardon, ještě ne kardinál, jenom arcibiskup, také po určitou dobu pobýval. Samozřejmě běžné fráze, jako ne všechno, co přichází z Vatikánu, je prospěšné pro lidstvo, pro mír a tak dále. Čili takové vypadají zápisy schůzí, které se tehdy děly. Co se týče problematiky kněžského dorostu, tak samozřejmě zase navážeme na situaci v 50. roce, kdy byly zrušeny diecézní semináře, teologická učiliště, centralizace, Praha, Bratislava, z Prahy se pak překládá Bohoslovecká fakulta do Litoměřic.
Přímo v 50. a 51. roce byla prosba o to, aby tam někdo šel. Pak ale nastoupil numerus clausus, kdy byl stanoven státem počet těch, kteří za jednotlivou diecézi mohou jít studovat teologickou fakultu a být vysvěceni na kněze. Zde je od roku 50 až do roku 69 počet vysvěcených kněží. Všimně si, že v roce 63 byly 3, 64 2, 65 1, 66 nikdo, 67 3. Ale uvědomme si, že ten počet těch 69, kdy bylo svěceno 6, vlastně spadá tím, že byli přijati ke studiu v námi zmiňovaném inkriminovaném období. Další taková kapitolka, která je třeba zmínit, je problematika vyučování náboženství. To je věnovala státní moc opravdu zvláštní pozornost. Každého roku museli funkcionáři vypracovávat statistická data. A já jsem vybral zase hlášení krajského církevního tajemníka, které podává na začátku školního roku 67-68. Dělá tam rozbor výkazů přihlášených žáků a upozorňuje prosím na malou aktivitu členů KSČ vesnických organizací. Cituji. Podle rozboru škol vyplývá, že učitel je proti náboženskému vlivu osamocen. Komunisté z vesnických organizací nejenže se těmito otázkami nezaobírají, ale mnohdy jsou mezi prvními, kteří své děti na vyučování náboženství přihlašují. Tak například na okrese Jindřichův Hradec příslušníci strany přihlásili 229 dětí na vyučování náboženství, což představuje 16,42% z celkového počtu přihlášených dětí na vyučování náboženství. Na okrese Písek přihlásili 140 dětí, což bylo 15,73%. Tajemník si stěžuje, že tomu tak bylo podobně i na ostatních okresech. Prý velice hrozivá situace byla i také na okrese Pelhřimov. Jak na to reagovala komunistická strana? Příspěvky těch delegátů na krajských konferencích dokazují, že se poukazovalo právě na slabou činnost místních organizací KSČ, kteří měli být vlastně oporou a takovou hybnou silou těch, kteří měli zase bojovat proti náboženství, vytvářet podobu státního kultu, byly to takzvané sbory pro občanské záležitosti. Uvádí se tam doslova, ve všech těch referátech se nachází jedno. Místní organizace KSČ vlastně svoji funkci, svoji práci dělají formálně. Vyplňují tabulky, hlášení, čárky, ale de facto nedělají nic, aby došlo k umenšení třeba vlivu duchovního mezi venkovským obyvatelstvem. Uvedu jeden příspěvek na závěr, který je velice humorný. Ve Slatině působí farář a ten, když děti jdou poprvé do školy, do té první třídy, tak se hned vrací ze školy k němu a on jim kromě těch svatých obrázků samozřejmě řekne, jak se tam mají učit. A abychom to dovršili, tak jsme tam umožnili, že se k němu nastěhovala sestra, která byla někde kantorkou, tam ji vyhodili ze školy, tak mu šla dělat kuchařku. No a dneska je stav takový, že ty děti nejen si jdou k tomu faráři pro svatý obrázek, ale ta kantorka nebo ta kuchařka toho faráře se nabízí a provádí doučování těchto malých dětí. Podívejte se, kdo tedy působí na naší vesnici? Jistě pan farář. Já to řeknu upřímně. Já, když budu jako otec tam na vesnici mít dceru nebo chlapce a zjistím, že ta paní učitelka, která dělá kuchařku farářovi, že je ochotna mu doučovat to děcko, tak já bych tam také to dítě poslal. Takže takhle to je dokument, jak vlastně vypadala i selhávající z pohledu státu, státní moci, vlastně činnost komunistické strany Československa. Já jsem ten příspěvek zpočátku nazval otázkou, jako je to období tání ledů. A když člověk prochází ty materiály, tak já bych řekl, že z pohledu státu, státního aparátu, na té místní nebo té okresní úrovni se jedná už o jakousi letargii. Nebo to už bych asi přehnal, kdybych řekl hnilobní rozklad zapáchající mrtvoly, ale to bylo ještě pár desítek let, jsme si počkali. Ale ta letargie, prostě to usnutí, ten spánek. Čili tání ledů ne, ale prostě neochota cokoliv dělat, zabývat se tím a nahoru pošle na hlášení. Tolik můj tedy
příspěvek. Děkuji. Tak, také děkuji za příspěvek. Teď mě teda napadá pouze jediný oslí můstek s tím, že vedle změn v oblasti církevní politiky docházelo také k pokusům změnit poměry uvnitř sboru národní bezpečnosti. A poprosím svého kolegu z ústavu pro studium totalitních režimů Milana Bártu, aby se o definici toho pokusu, jak změnit řízení uvnitř sboru, pokusil, aby nám ho představil. Dobrý den, krásné dámy, vážení pánové. Jak zde avizoval můj kolega, já jsem trošku jaksi mimo tento panel, neboť se opravdu budu pokoušet představit to, že v polovině 60. let na ministerstvu vnitra existovala určitá skupina pracovníků, kteří vlastně již podchytili nějaký ten reformní kurz a snažili se o to, aby i ta bezpečnostní práce se nějakým způsobem reformovala. Ta jejich činnost v té době ještě byla v podstatě odsouzena k neúspěchu, neboť vedení ministerstva bylo poměrně konzervativní a jakékoliv reformy odmítalo nějakým způsobem. Já jsem byl nakonec zařazen do bloku církev. Je to poměrný úspěch, protože v začátku jsem byl zařazen do bloku průmysl. Takže si myslím, že přeci jenom postupuji pomalu výše a výše, ano. Takže já už bych se dostal ke svému příspěvku. Bezpečnost na počátku 60. let a ministerstvo vnitra bylo do určité míry nuceno přistoupit k určitým změnám. V roce 1961 na postu ministra vnitra Rudolfa Bajáka vystřídal Lubomír Štrougal a ten zahájil poměrně razantní organizační změny, změny zaměření činnosti, změny v personálním obsazení, tak, aby se vlastně již nemohl opakovat vlastně případ právě toho Rudolfa Bajáka, akumulace moci a poměrně veliké uzurpování moci a faktická nekontrolovatelnost i stranou. Mimochodem Rudolf Baráček, jak je zajisté známo, tak skončil ve vězení právě pro určitý konflikt s nejkrásnějším prezidentem a autorem vnikajících novoročních projevů Antonínem Novotným. Takže, jak jsem řekl, určité změny docházelo a ty změny byly směřovány nejen do vlastně činnosti rezortu, do vlastního personálního obsazení, ale také, a to ve velké míře, tomu, aby byla vlastně ta bezpečnost si dostala pod větší stranickou kontrolu. Proto, aby ta činnost bezpečnosti mohla být kontrolována stranou a také řízena stranou a mohla být správně směřována. 12. sjezd KSČ v prosinci 1962 vlastně přijal určité usnesení bezpečnostní politice strany, ve kterém se konstatovalo, že těžiště té práce bude přeneseno již na tzv. Vnějšího protivníka, to jest proti činnosti zahraničních rozvědek, zvláště proti činnosti zpravodajských služeb Spojených států a západního Německa. Tam tedy měla být od té doby směřována. Bylo to vyhlášeno slavnostně i vedoucími pracovníky ministerstva vnitra, byť tedy to už méně vlastně v praxi bylo dodržováno. V zápětí tedy v 1963 přijal poté sekretariát UVKSČ usnesení o tom, že je potřeba opětovně prohloubit stranickou kontrolu bezpečnosti. A i nadále vlastně téměř každý měsíc předsednictvo a sekretariát UVKSČ přijímali nějaká opatření, která se týkala bezpečnostních složek a zaobídali se bezpečnostní situací ve státu. V té době ovšem se vlastně to, celá ta komunistická strana dostávala do určité krize, především teď se projevovala v hospodářské oblasti, ale přinášela se postupně do oblasti politické. A jedním z východisek, myslím, že o tom bude mluvit kolega Pernes, jsem Pernes zítra ve svém projevu, takže jedním tím východisek, které se vlastně jako jevilo relativně nadějné, mělo být i zdůrazňování nutnosti nějakých odborných znalostí, především u vedoucích pracovníků státního stranického aparátu a nutnost takzvané vědecko-technické revoluce. Jedním z těch projevů této tendence byly i vznik různých pracovních skupin, které předvolili podklady pro stanický aparát a pro nejvyšší orgány. Do těchto stanických skupin začaly být zváni odborníci nejenom vlastně z aparátu, ale i mimo něj, takže prostě opravdu začal se tam určitým způsobem nějak propagovat odbornost. A dostala se tam i řada pozdějších protagonistů Pražského jara. Například Zdeněk Mlynář později vzpomínal, že v té době zúčastnil stovek nejrůznějších školení a kurzů, často jich bylo i 20 za měsíc a více, a tam přednášel vlastně o nutnosti ten režim nějakým způsobem upravit a reformovat. V některých těch kurzů se zúčastnili také pracovníci ministerstva vnitra, a tedy bylo jich málo,
zatím se mi podařilo zjistit asi 3-4 pracovníky, nicméně ty později se hrály poměrně významnou roli. A ministerstvo vnitra samozřejmě sledovalo tento vývoj a nemohlo tedy zůstat stranou toho vývoje a snažilo se nějakým způsobem se mu přizpůsobit a zachytit jej. V červenci 1962 byla rozkazem ministra vnitra zřízena tzv. Studijní analytická skupina, do jejich čela je postaven podplukovník Stanislav Padruněk, později tedy jedna z velmi výrazných postav v roku 68 na ministerstvu vnitra. Byl to útvar, který měl připravovat materiály pro vedení ministerstva, pro vlastně podklady pro nejvyšší představitele ministerstva, měl tedy poměrně, byť tedy útvar to byl poměrně nepočetný, tak měl poměrně důležitou roli. Padruněk, který měl dlouhodobé zkušenosti s, vlastně, s bezpečnostní problematikou i se stranickým aparátem, tak si do té skupiny přizval vlastně lidi, kterým uvěřoval, kterých měl určité znalosti a tím pádem se vlastně ta studijní analytická skupina stala jakýmsi podhoubím těch reform a takým seskupením reformátorů uvnitř resortu. A ti pracovníci samozřejmě prostě se zaobírali těmi nejnovějšími trendy politickými a snažili se prostě najít nějaké východisko z té krize, do které se ten režim dostával. Podobně jako vlastně ty stranické skupiny, tak i tato skupina, analytická skupina, ministerstvo vnitra měla působit pomocí tzv. Pracovních skupin, vlastně do kterých měla vytvářet řešení jednotlivých problémů. Vedle té studijní analytické skupiny vytvořil minister také komisi pro řešení problematiky řídící práce v ministerstvu vnitra a to je také předsedal Padruněk. Takže vlastně Padruněk pod svým vlastně dá se říci vedením shromáždil de facto poměrně velké možnosti a toho, jak vlastně zasahovat do té práce ministerstva vnitra. Vedle toho přijalo ministerstvo vnitra tzv. Plán úkol do 13. sjezdu KSČ, kde vlastně se snažilo nějakým způsobem vyjít už z toho skončeného 12. sjezdu a ty závěry toho sjezdu aplikovat do své práce, byly to spíše takové obecné fráze, které nebyly nějak konkrétně zaměřeny a spíše prostě jak si propagovali režim. Takže nicméně těmito frázemi se neustále opakovala i právě ta nutnost nějakým způsobem zlepšit tu kvalitu té řídící práce a nějakým způsobem zlepšit vzdělávání těch vedoucích pracovníků. Nebylo tedy divu, že po vzoru stranického aparátu záhy v ministerstvu vnitra se vlastně zrodila myšlenka na to nějaký kurz pro zlepšení řídící práce a pro vědeckost práce vlastně nějakým způsobem zřídit a zapojit do něj vedoucí pracovníky a toho bezpečnostního aparátu. Už 15. března 1965 zaslal právě Padruněk návrh, první návrh nějakého toho kurzu a je zajímavé, že ten návrh vlastně poslal nejenom na vedení ministerstva, kam samozřejmě přislušel, ale poslal ho také státně administrativnímu vlastně oddělení UVKSČ a aparátu, stranickému aparátu v ministerstvu vnitra, tedy vlastně je vidět, jak vlastně ta strana v té době, jaké měla postavení a jak velmi významně ovlivňovala i tu práci toho bezpečnostních složek. Samozřejmě velká pozornost měla být věnována tomu, kdo se na ten kurz, vlastně kdo se toho kurzu bude účastnit a kdo se na něm bude podílet. Původně mělo jít pouze o několik desítek vedoucích pracovníků, nejvyšších pracovníků toho aparátu, nicméně měly být přizváni jenom z toho centrálních složek, vlastně ze samotného řízení ministerstva, ale i z nějakých krajských poboček, z krajských volitelství, z krajských zpráv, nejenom tedy státní bezpečnosti i veřejné bezpečnosti, ale měli tam samozřejmě patřit i právě straničtí pracovníci v aparátu ministerstva vnitra. Ti všichni vlastně měli projít tím školením. Nejprve se počítalo jen nějakým krátkým kurzem, desetidenním, a vlastně patronaci nad tím kurzem a nad řízením dostal první náměstek Jan Záruba. Ten samozřejmě to sám dělat nechtěl, a tak svěřil uspořádání toho kurzu právě té studijní analytické skupině. Určitě takový jmenoval tzv. Sekretariát a ten sekretariát se spustil do práce poměrně aktivně a razantně. Takže zakrátko, když vlastně v prosinci 65 byl kolegium ministra vnitra, což byl nejvyšší rozhodovací orgán ministerstva vnitra, předložen už konkrétní plán kurzu, tak neměl být desetidenní, ale desetitýdenní. A neměl být pro několik desítek lidí, ale pro 85 pracovníků bezpečnostních složek. A poměrně tedy jaksi velmi aktivně obsazený a i vlastně poměrně hodně jaksi směřovaný směrem k tomu reformnímu proudu, se ještě potom zmíním později. Ten
kurz se měl, program toho kursu se měl skladat celkem 39 přednášek, ale ty přednášky měly trvat dohromady 250 hodin. Dále tam mělo být 10 seminárních cvičení o 56 hodinách, 6 hodinová exkurse a téměř 140 hodin samostudia, což bylo poměrně tedy poměrně náročná věc. A když to bylo předloženo tomu kolegiu, tak kolegii se vlastně rozvinula o tom poměrně široká diskuse. Diskutovalo se přitom o náplni kurzu, o obsazení kurzu, ani o tom, zda kurz má fungovat nebo ne, ale spíše o tom, když vlastně na 10 týdnů prostě na téměř celé vedení sestav vnitra zmizí vlastně z pracovní činnosti, zda to nějak neublíží vlastně bezpečnostní práci a zda to tedy neublíží té práci především za situace, kdy se připravoval 13. sjezd KSČ a čekala se nějaká aktivizace vnitřního nepřítele. Takže vlastně to bylo taková asi největší problém, který vystal při přání toho kurzu. Nakonec se podařilo tedy jaký přesvědčit to vedení o tom, že opravdu jak si se dají ti vedoucí pracovníci uvolnit a nebude prostě nějakým problémem, když na nějaký čas prostě zmizí svých funkcí. Ten kurz vlastní byl rozdělen do 5 tematických částí. Já se tady pro zajímavost je vyjmenuji. A každou tu tematickou část zaštiťovala nějaká organizace stranická, tedy především, a ti její pracovníci tam měli přednášet. Ta první část se nazývala Význam a podíl jednotlivých společenských disciplín na vědecké organizaci práce. Tam patřily základy filozofie, sociologie, kybernetiky, psychologie a podobně. A patronaci nad tím převzala Vysoká škola politická UVKSČ. Druhá část toho kurzu se jmenovala Základní problémy státního politického řízení rozvoje společnosti v Československu se zvláštním zřetelem na úlohu státní správy. A zde převzal vlastně patronát právnický ústav ČSAV, Československé akademie věd, což tedy jako už, a konkrétně tedy Zdeněk Mlynář, tak už jmenovaný, na čemž je vidět, že vlastně jaksi opravdu zde byly zastoupeni význační představitelé toho reformního proudu. Třetí část se nazývala Organizace technika a metodika práce vedoucích pracovníků a zde patronaci převzal Institut pro národní hospodářské plánování. Konečně čtvrtou část měl provádět výzkumný ústav Ministerstva národní obrany a ta se nazývala používání prostředků moderní organizační a výpočetní techniky. Je vidět, že velká část zde měla být nejenom prostě věnována té politické situaci, ekonomické situaci, ale i vlastně počátkům výpočetní techniky a zapojení výpočetní techniky do, vlastně do činnosti té bezpečnosti. Přitom se jedná o polovinu 60. let, kdy opravdu ta technika byla teprve v plenkách. Poslední pátá část měla být věnována semináři, což mělo být prostě nějaké veřejné vystoupení, kde mělo být projednáváno za přítomnosti vlastně i samotného ministra, jeho náměstků, projednáváno vše, co se tady naučili a mělo zde být nějakým způsobem konzultováno, co se dozvěděli v tom kurzu. Šlo vlastně o, samozřejmě tím rozsahem, jak se vám zmiňuji, šlo vlastně o první a největší akci, která takového druhu proběhla v Ministerstvu vnitra a v podstatě vlastně i o poslední, protože vzhledem k pozdějším vývoji, tak vlastně o další již nebyl zájem v tom akci. Jak jsem řekl, na tom organizování toho kurzu se podílela velká řada pozdějších reformátorů z Pražského jara. Za filozofický ústav zde byl například Jiří Hermách, za právnickou fakultu u Univerzity Karlovy například František Šamalík, vysokou školu politickou reprezentoval Josef Šindelář, Jaroslav Kofáč a jak jsem řekl, hlavní představou byl již zmiňovaný Zdeněk Mlynář. Ten samotný kurz měl proběhnout tím, že na 10 týdnů vlastně odjedou ti pracovníci do rekreačního objektu revolučního odborového hnutí ve Varážově u Písku. Protože se zjistilo, že ministerstvo vnitra samo takový objekt prostě nemá tak velký a takový objekt by vyhovoval soustředění takového počtu lidí. Pro zajímavost, náklady se měly vyšplhat na zhruba 240 tisíc korun, největší část vlastně si vyžadalo právě pro nájem toho objektu a ubytování těch lidí. Pro zajímavost, ubytování jednoho člověka na osobu vycházelo i s jídlem, vycházelo 36 korun v té době. A jeden ten lektor si vydělal za hodinu přednášek, si vydělal 30 korun. Takže je vidět, že vlastně ta činnost tehdejší nebyla až tak honorována. Ti pracovníci zde měli, jak jsem řekl, 10 týdnů vlastně v podstatě zůstávat, ti mimopražští měli být urazeno vlastně doprava tam a zpátky,
ti pražští měli být, měli být svezeni do akce autobusem ministerstva vnitra, podobně potom měli být po skončení kurzu odvezeni zpět, samozřejmě na víkendy ti pracovníci odjížděli domů. Ten kurz proběhl a vlastně ty přednášky probíhaly nějakým způsobem, respektive nebyly to spíše přednášky, byl to spíše výklad nějaký a ti organizátoři, ti přednášející spíše čekali nějakou diskuzi, očekávali reakce a předpokládali, že ti příslušníci ministerstva vnitra vlastně se připraví na základě toho samostudia, dostali tu poličenou literaturu, včetně zahraniční, a jednalo se vlastně o knihy, které vlastně vyšly v polovině 60. let, tedy vlastně o nějakou aktuální literaturu. Ty přednášky zaznamenovali, magnetofon se nahrávali, aby byly k dispozici pro pozdější přepisy ještě a mohl se s nimi dále pracovat. Samozřejmě, vlastně, jelikož se jednalo v převážné míře o pracovníky aparátu strany, tak ty přednášky nebyly nějakým způsobem cenzurovány, nebyly kontrolovány. A často se také stávalo, že řada těch konzervativních představitelů ministerstva vnitra, když slyšel, o čem se mluví, tak jim doslova vstávali vlastně hůzům na hlavě. Že prostě oni nečekali, že se takovéto věci na kurzu, vlastně, který byl de facto stranickým kurzem, tak se to zvědí. Takže si často stěžovali, respektive někteří si stěžovali a vlastně měli spoustu námitek proti tomu kurzu. Nicméně vedení ministerstva vnitra ho povolilo a s tím kurzem souhlasilo, nemohlo tedy dát žádné pokyny k jeho omezení v té době. Takže byť tedy, když ten kurz skončil, tak oni naznačovali, že některé ty přednášky byly příliš obtížné, příliš teoretické a že pracovníci vnitra moc nepronikli do nich dostatečně. Spíše šlo o to, že oni prostě nebyli schopni v té době nějakým způsobem tyto myšlenky, ty reformní myšlenky, které se tam už ozývaly, nebyli schopni spíše přijmout. Nicméně ti přednášející a i organizátoři kurzu byli odměněni, pochváleni, dostali věcné dary, dostali finanční odměny a v zápětí, potom co první kurz skončil, tak se začal připravovat druhý kurz, kterého se měl zúčastnit vlastně ti zbylí pracovníci aparátu, kteří vlastně ještě tím kurzem neprošli. Bylo to podpořeno i tím, že vlastně v té době probíhal 13. sjezd KSČ, který opětovně vlastně zdůrazňoval nutnost toho vzdělávání. Zajímavé je, že první vlastně návrh na ten druhý kurz byl přijat již v červnu roku 1966. Opětovně se mělo jednat o zotavu revolučního odborového hnutí, tentokrát ve Vesce u Příbramy. Měl být menší dosah, účastníci měl pouze 55 lidí, měl trvat 8 týdnů. Po zkušenostech s prvním během bylo to trošku upraveno, ty celky měly být kratší, jednodušší, aby byli pracovníci ministerstva vnitra schopni nějakým způsobem se s nimi vypořádat. Mělo být i upraveno množství témat, která tam byla přednášena. A také se mělo usilovat o to, aby ta témata byla co největším způsobem jaksi spojena s bezpečnostní tématikou a konkrétní příklady měly být vysvětlovány na vlastně problematice práce s komunální bezpečnosti, tedy na tom, aby to ty pracovníci ministerstva vnitra byli schopni pochopit a zvládnout. Nicméně ukázaly se tam určité problémy, nejenom vlastně s přednášejícími, čili odpor části ministerstva vnitra, ale především státní administrativní oddělení UVKSČ vlastně protestovalo proti tomuto kurzu, nelíbily se mu některé ty přednášky, právě to, že tam byly moc reformní na ně, a tak se příprava toho kurzu protáhla, takže nakonec proběhl až na přelomu let 67 a 68. Měl proběhnout, protože vlastně na počátku 68. roku došlo k odvolání Antonína Novotného, funkce prvního tajemníka, a následné změny vlastně už znemožnily pokračování toho kurzu, takže proběhla pouze jeho část. Většina těch myšlenek té studentské skupiny a těch reformátorů v bezpečnostním aparátu poté našla byť krátké uplatnění, ale našla uplatnění v průběhu pražského jara. Ovšem po skončení pražského jara většina z nich naopak byla postižena, byli nuceni opustit ministerstvo vnitra a často byli vyloučeni z komunistické strany. A řada z nich byla sledována svými bývalými kolegy nějakým způsobem a kontrolována. A dokonce začalo i vyšetřování právě tohoto varvařovského kurzu s tím, že vlastně se šlo o přípravu
čitého kontrarevolučního vývoje v bezpečnosti a o vlastně oslabování bezpečnostní práce a dokonce se v souvislosti uvažovalo i o nějakém vyslovení, o zahájení trestního stíhání a vlastně o nějaké postihy trestní. Řada pracovníků byla, která se účastnila, byla podrobena výslechu, nejenom za organizátorů, ale i za těch, kterým se to nelíbilo. A ty materiály k tomu kurzu byly poměrně soustředěny na jedno místo, což mi tedy jaksi ulehčilo práci, když jsem připravil tento referát. Nicméně, oni se ti organizátoři toho kurzu se poměrně úspěšně bránili tím, že vlastně ten kurz byl povolen jak ze strany vedení ministerstva vnitra, tak ze strany stranických orgánů, a že vlastně nešlo o nějaké pokyny, o nějaké nařízení, jak pracovat, ale pouze o nějaké náměty k zamýšlení, o nějaký materiál, který měl být dále rozvíjen, ale prostě nemělo to být bráno tak jako striktní pokyny, jak s kterými se měli řídit. A vzhledem k dalšímu vývoji, k tomu, že vlastně ani další, že nebyl zájem už o nějaké trestní postihy těch účastníků Perského jara a nebyl zájem nějak tu situaci rozvěřovat, tak nakonec bylo vlastně v tichosti vše ukončeno a to pronásledování těch pracovníků bylo staženo. Nicméně na tomto příkladu je poměrně dost dobře vidět, že vlastně ty reformní myšlenky ministerstvu vnitra, vlastně ať již v průběhu 60. let, no potom v 68. byly poměrně tvrdě a poměrně i rychle potom po té okupaci umlčeny a že ministerstvo vnitra vlastně začalo být, nebo bylo poměrně dlouho do 60. let oporou Antonína Novotného, té moci především tady to vedení ministerstva, a potom v roce 68 velice rychle zase začal být oporou toho normalizačního vedení komunistické strany. Jo? Děkuji za pozornost, doufám, že i já jsem tady dodržel termín. Také děkuji panu kolegovi Bártovi i obou zbývajícím kolegům, kteří v tomto bloku vystupovali. Nyní otevírám diskuzi, takže prosím, zda máte dotazy, připomínky k předneseným tématům. No, prosím. Taky otázku na tu českobudějovskou diecézi. Jaká byla činnost, řekněme, těch našich kněží v tom bílém hnutí? Kolik z nich se toho třeba účastnilo jako hodně aktivně, kolik z nich tím spíš tak jako propolovali, protože tam museli být prostě jak třeba i v porovnání s jinýma diecézama, jak se v tom ty kněží angažovali? Musíme si uvědomit, že mírové hnutí katolického duchovenstva nikdy nevytvořilo masovou organizaci. Prakticky u velké většiny, kteří na tu schůzi museli chodit, se jednalo o pasivní účast. Totiž po určitou dobu splynula povinná církevní, takzvaná vikariátní nebo na Moravě děkanská rekolekce, konference s takzvanou mírovou konferencí, to prakticky splynulo do jednoho. Čili většinou pozvánku z počátku těch 50. letech, pak se to konalo na okresních národních výborech, pak se to konávalo v církevních prostorách. Přítomen byl i prostě jenom církevní tajemník, který tam měl ty referáty, předem byla daná linie. Pasivní účast, řekl bych, že to bylo prakticky ve všech diecezích stejné. Tady se jedná spíš jenom o ty špičky, jo? Kdo byl v těch špičkách, a to je v řádově procent. Členové katedrální kapituly, vikář, duchovní na exponovaných místech, okres, město a podobně. Jo, ti museli vykonávat nějakou činnost, ale on vlastně de facto každý byli požádán, tak nějakou činnost vykonával. Ta činnost ale byla zase a v této době obzvláště hodně formální, připravit si na tu schůzi nějaký referát, většinou to dělali tím způsobem, že si vystřihli článek z Rudého práva nebo Lidové demokracie, ono to změním vyšlo prakticky skoro na stejno. Ti hodlivější psali třeba do duchovního pastíře nějaké loajální příspěvky a zase byl to případ od případu, protože peněz nebylo nikdy dost i na opravy kostelů, takže pokud dotyčný duchovní chtěl získat státní dotaci, příspěvek na opravu svého sboru kostela, tak za to musel vykonat nějakou loajální
činnost, nějakou tu uniku bohu, napsat tedy něco, nebo jet pak na nějakou tu mírovou konferenci někam a podobně. Ale prakticky to odumíralo. Od roku 56, to už jsem tam myslím měl, pak jsem to rychle přepnul, se objevovaly dokonce řídké snahy změnit tuto organizaci, ne jako na státní organizaci, tak jak bylo udělaná dříve, ale na zájmovou organizaci kněží. Tato organizace by vlastně de facto hájila zájmy kněží vůči státu. To se tam jako objevilo. Samozřejmě bylo to zamítnuto a šlo to do prakticky celá organizace. Byla v letargii, konec konců v roce pak na Velehradě byl do čela v roce 68 zvolen pozdější pan kardinál Tomášek, tehdy administrátor Prašty, který tuto organizaci rozpustil a byla nahrazena dílem koncilové obnovy. Jo, čili v tom našem období, jak jsem říkal, ale stejně jako ty místní organizace KSČ nic moc nedělali, dělali jenom tabulky, čárky, tak i tady to spočívalo převážně v diskutování. Byla snaha třeba něco vydávat, že už tady bylo, nebo nebyl vlastně zmíněn ten druhý vatikánský koncil, tak snaha vydávat literaturu, která by souvisela prostě s druhým vatikánským koncilem. Čili některé texty, hlavně bohoslužebné a podobně, tak formálně se zaštiťovaly přes ústřední církevní nakladatelství a vždycky nad tím měl patronát někdo, ten loajální z toho mírového hnutí katolického duchovenstva. Ale nebyla to taková ta vyloženě nebezpečná činnost, jako třeba přímo v těch 50. letech. Protože už nepotřebovali, z pohledu státu de facto církev byla ovládnutá. Biskupové nebyli, byli tam státem dosazený loajální kapitulní vikáři. Prakticky i ty duchovní se jim podařilo ve velké většině vychovat tak, že pokud pracovali třeba s mládeží a podobně, dělali to skrytě, aby o tom nebylo moc vidět. A navenek vystupovali jako ten, který si pěstuje ty své včely a dejte mi pokoj. Jo, asi tak. Jo, a mohu říct, já znám podobný případ, pak něco podobného, nebo podobnou letargii ke konci zažívalo třeba i Pacem in Terris. Jo, a ta situace byla prakticky podobná. Ke konci vlastně, to pominu, vlastně zákaz Jana Pavla II., ale ke konci vlastně taky ta činnost toho Pacem in Terris prakticky skomírala, byla vlastně jenom spočívala v občasných politických prohlášeních, účastích na formálních schůzích a sami soudruzi řešili otázku, co s tím, máme to nechat vymřít, anebo máme do toho cpát injekce finanční a někdy za pomoci administrativních opatření oživit jako to, anebo to nechat být. Nakonec se dohodli nechat to být, byť třeba na stránkách Rudýho práva se vyjadřovali jinak, jak je to záslužná činnost. Čili to se objevuje vlastně podobný, jo? Podobné období a podobný přístup. Bude řečeno, ale Pacem in Terris byla už od začátku takzvaně přísně výběrová organizace, když to tady kolem mírové hnutí katolického duchovenstva zpočátku bylo děláno v rámci, že by to měla být vlastně jako i všichni duchovní, kteří měli státní souhlas k výkonu duchovenské služby. Další dotazy? Bych se rád zeptal taky vás. Vy jste mluvil hlavně teda o těch duchovních, řekněme, spolupracujících, loajálních s režimem. Docházelo v těch letech na území té Českobudějovické diecéze taky k odnímání státního souhlasu, to znamená teda k nějakým zásahům vůči duchovním, kteří teda se loajálně neprojevovali a kteří, se kterými teda ti představitelé režimu dohlížející na církev měli nějaký problém? Ano, ale nebylo to zase tak masové. Jo? Ale případy zde byly, samozřejmě, pokud se projevila třeba práce s mládeží. Jo? Bylo to vyloženě jako porušování prostě takzvané maření státního dozoru nad církvemi. To bylo nejčastější důvod pro to, aby dotyčnému byl odňat státní souhlas. Samozřejmě, že hráli v tom někdy i případy osobní animozity některého církevního tajemníka a podobně. Já bych mohl uvést třeba velice těžké osudy. To byl vlastně profesor církevních věd, pan profesor Kadlec, který vlastně měl
sice mu byla daná nabídka, aby v tom roce 1950 šel učit církevní dějiny do, takže ještě v Praze, té státem zřízené bohoslovecké fakulty, to na přání pana biskupa odmítl. Takže krátký čas vykonával duchovenskou službu, pak byl obviněn, vyloženě to byl vykonstruovaný proces, byl ve vězení, po propuštění z vězení pracoval v Agrostroji v Pelhřimově, v roce 68 mu bylo dovoleno navrátit se na katedru, krátce působil do období na bohoslovecké fakultě v Litoměřicích. Po roce, jsem v roce 71 byl penzionován a zase mu bylo dovoleno působit jenom jako pozovka obyčejnému faráři v Cerekvi, kde prakticky působil až do roku 80. Vlastně de facto ještě i déle. Krátce pak z té Cerekve vyjížděl i do Budějovic na teologickou fakultu do Prahy. Pak dožil svůj život pak ve Staré Boleslavi ve kněžském domově, ale to už je jiná kapitola. Na jeho životě to taky vidět, ty tajemníci mu to znepříjemňovali, ten život jako prakticky nemohl ani bádat. Jo. Pokud mu někdo něco vozil, měl zakázaný vstup do archivu, že pokud mu někdo něco sehnal, tak to díky archivářům, který něco jako takhle propašovali a tak. Čili já se nad tím zastávám, víte, jako otázka je, třeba pan profesor Kadlec napsal opravdu dvě perfektní, seriózní díla, shodou okolností vázaná k regionálním tady dějinám. Jsou to dějiny Zlatokorunského kláštera a potom vlastně de facto posmrtně vyšly i dějiny Augustiniánského kláštera v Třeboni. Jako krásné, to jsou opravdu na základě pramenů a podobně. A nejčastější dílo, kde se říká jeho církevní dějiny, kde má své limity. Já říkám, nemohl cestovat o tom, že by byl někdy minimálně v Linci v archivu nebo ve Staatshof Archiv Wien, tam prostě to, o tom si mohl nechat jenom zdát, o vatikánském archivu taky. Jo, čili tyhle materiály neměl, takže to byly samozřejmě taky limity té jeho práce, či tak trpěl jako vědec o této stránce. Další dotazy? Jak se ptal tady kolegy Párty, vy jste vlastně to příspěvku řekli, že ta jakási jako reforma toho ministerstva vnitra skončila tím rokem 68, tím, že ty hlavní proponenti vlastně pak skončily ve svých funkcích. A nedá se říct, že by něco z té modernizace, která byla součástí toho, těch školení a nedále, že to bylo nějakým obsahem toho, že by to pak trvalo potom i po 70. letech normalizaci, nebyla tam nějaká kontinuita přece jenom z těch reformních pokusů nebo v té snaze o modernizaci? Tak ona vlastně de facto, ta kontinuita tohoto kurzu konkrétně tam být ani v podstatě nemohla, protože ty reformátoři byli vyházeni, když to řeknu takhle, a i řada těch konzervativců musela potom vlastně opustit minimálně funkce nebo to vnitro, protože oni byli prostě nějakým způsobem svázaní s tím minulým režimem. A vlastně buď to opustili už v průběhu Pražského jara, anebo krátce po invazi, protože prostě už nebyli pro ten nový režim, nebyli vhodní. Takže tam zůstala pouze minimální část těch lidí a ta se vlastně těch jakýchkoliv těch myšlenek reformních nebo čehokoliv, prostě, co lidí mohlo zavánět, se rychle vzdala, protože prostě v těch funkcích chtěla se trvat i nadále. Nicméně pokud jde vlastně o ty Pavlovy reformy, tak on jejich průběh do určité míry lze ty vůbec reformy toho Pražského hora, lze sledovat v tom aparátu přibližně do první vlastně do začátku 70. let, kdy tam vlastně, ale oni spíše jakoby odeznívali. Například akční program ministerstva vnitra, který byl vlastně inspirován akční program KSČ, tak de facto byl ještě v roce 70 brán jakožto dokument, kterým je třeba se řídit. Nicméně prostě ono to bylo oficiálně vyhlašováno, ale prostě pomalu se to v úvodzovkách nechalo vyhnout. Tento problém a další problém se nechali vyhnít, takže oni de facto ty veškeré reformy, veškeré prostě ty reformní snahy nějakým způsobem se nechali prostě doznít a nikdo se po nich neřídil. Takže zhruba, já nevím, v roku 72, 73 už tam prostě není po tom Pražském jaru ani de facto ani stopa. Já bych snad jenom doplnil na kolegu Bártu. Ty zpravodajské kurzy nebo takovéhle školení se dělaly od samého počátku, od samého zrodu SNB. Mělo to různou podobu, různou kvalitu, to by bylo na další povídání, ale samozřejmě zcela souhlasím s tím, co Milan říká, tam dokonce nevyvolovala ani Pelnář jako ministr vnitra, došlo k jeho odvolání a pak už u Kasky a u Obziny, to je úplně
jiná kategorie, tam už o kontinuitě nějakého reformního programu se nedá vůbec mluvit a samozřejmě se to týkalo i náměstků, který měli jednotlivé části bezpečnostního aparátu pod sebou, tam taky se to vyměnilo během těch dvou let, 68-69, takže do těch 70. let to vnitro vstupovalo úplně jiné, než jak ho známe za Josefa Pavla. Já ještě doplním doplňovatele. Vlastně de facto ty stavovské kurzy samozřejmě byly, ale tento kurz byl zvláštní, nejenom tím, že se zúčastnilo fakticky celé vedení, ale i tím, že tento kurz nebyl zaměřen do vlastní činnosti bezpečnosti. Že to bylo pouze minimálně. Většinou tam ti přednášející, jak jsem řekl, prostě pocházeli ze stanického aparátu a ve velké míře šlo o reformátory, tedy o příznivce reform. Takže zde oni se dozvídali o ekonomice, moderním světonázoru, dozvídali se o vývoji ve straně, dozvídali se o základy psychologie, sociologie, prostě věci, které do té doby nějakým způsobem nebyly až tak moc, respektive téměř vůbec brány v potaz v té bezpečnostní práci. Takže tím ten kurz byl vlastně nový i tímhle s tím. Další dotazy? Já bych se ještě zeptal. V 70. letech jsme byli svědky náboru k bezpečnosti. Bylo nedostatek lidí, mladí lidé to nechtěli dělat, přestože tam byl poměrně slušný plat. Byl tento problém už v 60. letech, že nemohli sehnat dostatek dorostu? Ten problém de facto vlastně prostrával celou dobu existence toho bezpečnostního aparátu. Vlastně po roce 45, po roce 48 se velice rychle nabrali stanické kádry, a to bylo vlastně prakticky jediné období, kdy vlastně to bylo tak nějakým způsobem trošku uspokojeno, ale i tehdy vlastně ty početní stavy zaostávaly za systematizací a za potřebami. A v 60. letech se to opakovaně zdůrazňovalo a zdůrazňovalo se nejenom vlastně to, že lidí je málo, ale i to, že nám lidé stárnou. Že prostě mladí lidé se nehlásí právě a většinu těch, nebo respektive velkou část toho aparátu tvořili lidé staří, kteří již vlastně neměli před sebou žádnou perspektivu, byť třeba měli za sebou určité zkušenosti, ale co se ukázalo na konci 60. let jako problém, vlastně byli to právě ti lidé, kteří nebrali krátce po válce, tedy nejenom pro to, co uměli, ale hlavně proto, že byli v jedné straně. Takže i to se ukázalo jako problém v tom, že vlastně de facto chyběla tam nějaká ta vědecká erudice a ta znalost té problematiky. Tak, jestli dovolíte, tak já bych ukončil to blok. Vyhlašuji 15-minutovou přestávku, která obvykle trvá 20 minut. Přijmete pozvání na kávu a měli bychom pokračovat teoreticky 16:30 v této místnosti. Díky.